Dobrý den z Přerova nad Labem, jmenuji se Aleš Anděl a jsem realitní makléř. Dnes bych vám chtěl představit jeden opravdu zajímavý dům na prodej. Pojďte se na něj podívat. Jedná se o dvoupodlažní dům, který je v započaté rekonstrukci na 3 bytové jednotky. Hlavní výhodou tohoto domu je vzdálenost od Prahy pouhých 20 minut a hezká zahrada. Pokud se vám tento dům líbil, tak mě zavolejte a společně se na něj podíváme.